u mýho dalšího videa a já vám ukážu, jestli se vyplácí kupovat FNAFku. Jo, bude mi tam, já se vám strašně za to omlouvám, ale bude mi tam skákat furt na zámek, já mám nějaký věrný mobil. Já už jsem tohle hrál a nelekněte se, není to nic pro takový žaludky. Já jsem vám z toho měl infarkt, ale to nevadí. Protože to bylo mega děsivý, ten lišák, ten normálně... No, tady máme. Já to zapomním, mám mačkat. Počkej, posvítíme tady. Tak. Dobrý, je to plný. Teď se podíváme na jiný kamery. Jsou tady všichni. Tady se podívám, kolik jich tady je. Ale tady je Freddy, tohle je asi Bonnie. A tady to je zmutovaná Chica a měl by tady být Foxy. Ty vole. Oh, lidi, Foxy! Postaví! Maska. Ty vole, běž do hajzlu. Rychle. William Afton. Co se stalo? Co se stalo? Lidi, já se vám za tohle moc omlouvám, jestli tohle... Musíme to doplnit. Oh, co to je? To je úplně něco jiného. Oh, už je to vysvětlit. To nevím, že je ve FNAFce. Oh. Tak lidi, vyskočil na mě William Afton. Je to skvělý. Já už se takhle lekám, protože jsem zvyklý, já to hraju od včerejška, já jsem to hrál strašně dlouho. Takže si dáme ještě 2 kola, jo? Schválně, jak dlouho vydržíme. Takže jdeme. A podíváme se na kamery. Máme plnou baterku, to bude nejzajímavější v tom, že to přežije. Ale podle mě to asi byla tahle holka a upadla jí hlava. Protože to vypadalo jak robot. A ona by měla být správně na nějaký kameře, tady by neměla být. Takže teď bych to měl zmáčknout a jít hledat Foxyho, protože když zmizí ta holka, zmizne i Foxy. No, co jsem říkal. Vezmeme si masku. Teď tam budeme svítit, ale svítím mu do očí. Ještě už pryč! Ještě pryč! Protože nám Foxyho musíš... Takhle, ty vole, teď William Afton, já to nestíhám. Ty vole, tohle nemám rád na tom Williamu. Tak a teď, dobrý, zmizli. Já si vám radši masku. Lidi, dneska... Čeka. Budu na tebe klikat. Už ví, že jsem hlídač. William Afton. Kámo, já to nestíhám. Tohle lidi bude asi poslední. Co se to děje? Sakra! Já dám ještě lidi pro vás 1 noc. Zase tahle hra. Lidi, mě nebaví tahle hra. To se nám tam třeba jako někdy objeví. To se doufám. Tak ale, já nevím. Tak počkejte, uvidíme, že já dojenu a uvidíme, jestli bude ještě čas. Jo, za chvilku mě někdo chytne a ta hra skončí. Ona v té krabici. Lidi, nic se neděje.
Takže dáme ještě jednu hru. A uvidíme, kdo nás zabije na poslední. Takže se podíváme na kamerky. Tady jsou všichni. Já se na vylieva, zase tam vyplejí. A vidíte, teď tam ta holka lejí. To je nějaký zajímavý. Alebo je? Není. Tak já to zasnu a dáme pryč. Co je tady? Dobrý, tady jsou všichni. Já musím dát hlavně tyhle a tyhle. Ježiš, já jsem se lek. Lidi, takže tohle asi projde všechno zase. Opět Foxy lidi. Tak u dalšího videa zase zdá.